Obec Maléžerno se na Litoměřicku přichystala na léto řadu úprav, oprav a stavebních prací. Novou podobu získá například místní autobusová zastávka. Tato zastávka je obnovou staré nebo rekonstrukcí staré zastávky, která už nevyhovovala, nebyla v takovém stavu technickém, estetickém. A v rámci projektu, který s podporou z programu rozvoje venkova řeší jakési dopravní úpravy nebo komplex dopravních úprav po obci drobnějšího charakteru, tak obnovujeme tuto zastávku. Začali jsme s tím teď o prázdniny, kdy je trošku menší provoz, děti nejezdí do škol. Dokončena by měla být během týdne následujícího. Ten projekt bude ještě chviličku pokračovat, protože ještě má další části, další etapy, ale teda jednou z těch etap je tato zastávka, které ještě chybí opláštění a takové finální úpravy. Žernosiští nestáli o žádnou betonovou kostku či jiný druh běžné zastávky nabízené výrobci a tak si podobu autobusového stání navrhli sami. Má odkazovat na historicky danou architekturu obce a připomínat hrázděné zdivo dříve hojně využívané v oblasti Sudet. Nová zastávka určitě nezůstane bez povšimnutí místních, autobus je totiž v Malých Žernosekách oblíbeným druhem dopravy. Máme štěstí jako obec, že máme poměrně slušnou dopravní obslužnost. Autobus tady jezdí poměrně často, dá se říct, že každou hodinu s nějakými výjimkami. A autobusová doprava je velmi využívána tady. Nedokážu říct, jestli to jsou, kolik lidí jako jezdí z které zastávky, ale autobusy od nás jezdí poměrně vytížené. S dopravou souvisí i další nové opatření vybudované v obci. To má za cíl zvýšit bezpečnost v ulici Dlouhá. Dlouhá ulice, jak už název napovídá, je opravdu dlouhá, je to jedna z nejdelších ulic v naší obci, navíc je přímá, takže sváděla k rychlé jízdě. My jsme hledali taková opatření, která bychom, jak jsem již předtím řekl, dopomohli k tomu, abychom dopravu sklidnili, zpomalili, aby byla doprava v těch obytných zónách bezpečná a pomalejší. Nelíbily se nám Prahy, které drncají, v obytné zóně prostě jsou nevhodné a potom bychom následně řešili problém s hlukem, tak jsme našli na trhu, že existují tzv. Zpomalovací polštáře, které plní stejný účel, ale tím, že jsou to větší plochy těch vyvýšených míst, tak nedochází k tomu hluku a přitom plní svůj účel k tomu zpomalení dopravy.